Zdravím všechny futsalové fanoušky, nejen ty vyškovské, ale druholigové ve spolek, protože měli jste možnost si oddechnout celé 3 týdny od futsalu, ve kterém nastupuje váš oblíbený tým Amor Lazor. Druhá liga, východní skupina, jde už do finále, do finiše a Amor čekají poslední 3 zápasy a ten první z nich bude už teď v pátek v hale v Hounicích v Brně, kde čeká na San Brno, tedy tým, který je zatím poslední, má jen 6 bodů. Zatímco Amor je 3., má 22 bodů, takže poměrně jednoduchá papírová záležitost, ale ovšem jenom papírová. Víte, jak to ve futsalu chodí. Takže jsme na předzápasovém tréninku Amoru Lazoru, který se chystá právě na tento důležitý duel po 2 prohrách a po těch 3 týdnech odpočinku. Se chystá právě na to, aby dovezl z hostující půdy 3 body. Vedle sebe mám prezidenta klubu, pana Antonína Petlacha. Dobrý den. Dobrý den. No a zeptáme se ho, jak se tým chystá, respektive začneme tak, že jste měli 3 týdny volno, takže co se za ty 3 týdny stalo, jak to všechno probíhá a nastoupí Amor v plné síle? No tak 3 týdny, tam byla dost velká pauza, to všichni víme, kluci tam dostali nějaký volno, pak se spustili do tréninku. Jestli nastoupíme v plné síle, to se uvidí, máme tam nějaké drobné šrámy, nevím, co bude do pátku, já tomu pevně věřím, že se kluci uzdraví a že do Brna odjedeme v plné sestavě. Pojďme k soupeři, je to na San Brno, jak jsem říkal, poslední tým, 2 vítězství a 11 porážek, doma jste je celku jednoznačně, 5-1. Jste vyhráli, takže z tohoto pohledu by to mohlo vypadat, že by to tentokrát mělo a možná i muselo být za 3 body. Tak tabulkový postavení je naprosto jasný, že jo? Ten rozdíl je veliký, to znamená, že na Nansenu bychom měli vyhrát, ovšem já zvedám varovný prst, protože my jsme, pokud si pamatuju, u nich nevyhráli, my poslední zápasy jsme zremizovali na jejich půdě a navíc Nansen poslední zápase před pauzou, kterou měl taky, hodně trápil Atraps Brno, kde prohrál jenom těsně o gól, takže já bych to tak jednoznačně neviděl, navíc naše venkovní zápasy, to, i když jsme to samozřejmě v ZHB zlomili, tak naše venkovní zápasy jsou pověstný, co se týká těch výsledků, takže neočekávám úplně tak jednoznačný průběh. Mluvil jste o tom posledním zájemném utkání na půdě na Sanu, bylo to 3-3 v loňské sezóně, takže doma to vyšlo, letos 5-1, loni 6-1, tam to bylo 3-3, takže i s tím souvisí, že, jak říkáte, ten varovný prst, který může ukázat na to, že to opravdu nebude tak jednoduché, jak to na první pohled vypadá. No tak jednoduché to nebude, jo. Na Sany známe, jsou za zarputilosti skvělé brání a oni, když mají den, tak tam velice těžko k ním dostává. No. Říkám, poslední 2 zápasy u nich 2 remízy a mohli bychom to a měli bychom to zlomit teďkom. 3 týdny vám přišly vhod, anebo to byla moc dlouhá pauza? Bavím se spíš o tom, jestli to pomohlo týmu, jak samozřejmě dolečit zranění, tak i po těch 2 těsných porážkách s lídry tabulky, jestli se zase byl čas dostat do té psychické pohody? No tak na to já zase tak úplně neukážu odpovědět, já jenom můžu ze svého pohledu, když jsem býval hráč, tak jako 3 týdny. Oni byli prosinci 3 týdny, hráli jsme celý den za další 3 týdny, myslím si, že ta pauza byla dlouhá, že to bylo až moc dlouhý, protože samozřejmě jsme se potřebovali střebat toho, těch 2 porážek, potřebovali jsme nahrát nějaký bod a ono, čím dřív si to udělá, tím je to lepší a samozřejmě ta pauza je dlouhá, hráči vypadnou z nějakého toho rytmu, takže sám jsem to zvědavý, v podstatě začínám, jako kdyby byla nějaká, řeknu, zimní pauza, jo? Takže začínáme znovu. Před váma jsou poslední 3 zápasy, předpokládám, že berete jenom 9 bodů. Já určitě budu 9 bodů, doufám, že hráči budou chtít 9 bodů taky, protože pokud chceme dosáhnout tu historickou metu, tak nám nic jiného nezbývá, než těch 9 bodů hrát. Historická meta, tím je myšleno 2. místo, to je cíl Amoru Lazoru pro tuhle sezónu, protože druzí to jste ještě nebyli. Ne, druzí jsme nebyli, 3. místo, to už jsme zažili ve 2. sezóně. 2. místo, jedeme na to, díky tomu, že Baník zaváhal s Žabinskými Vlkama, tak ta šance furt je. Tak jo, tak to byl prezident klubu, pan Antonín Petlach, no a my se zeptáme také trenéra Amoru Lazoru, pana Gály. Vedle mě stojí trenér Amoru Lazoru, Tomáš Gália. Dobrý den. Dobrý den, zdravím všichni. No a zeptáme se ho na to, jak je tým připraven nebo jak bude připraven na ten páteční zápas, z kterého předpokládám, že tvůj cíl asi nemůže být jiný, když hraje 3. tým s posledním než 3 body.
Jo, tak samozřejmě ty typa papírové přepolkady vedly k tomu, aby jsme tam uspěli, nicméně my víme, že Nasana tou svojí typickou hrou je nepříjemný pro každého soupeře a vzhledem k tomu, že tak hraje i za každého stavu, tak je vždycky nesmírně těžké se tam dostat a vzhledem k tomu, že nás trošičku trápí ani ne tak marotka, ale spíš nedisciplinovanost v tréninkových jednotkách. Teďka jsme měli 14 dní volno a ta tréninková morálka nebyla úplně optimální, tak uvidíme, z jakou sestavu tam vůbec odcestujeme. Když se podíváme blíž na tu sestavu, bude někdo chybět nebo vysí nad někým otazník, že by nemusel hrát kvůli zranění, že není ještě, nemá doléčené obtíže? Jo, jsou tam, je tam Ondra Bačovský, co má problémy s kotníkem, Vadim Chubírka, který dneska na tréninku je, dneska nám onemocněl Michal Karabina, takže uvidíme samozřejmě ve čtvrtek, jak to bude vypadat s tou účastí na tom tréninku a podle toho se ta sestava bude skládat. Nicméně, když ne, tak do toho naskočím já nebo prezident, takže se to určitě neobávám, určitě tam pojedeme s kvalitním kádrem a s cílem uspět. Takže náznak překvapení, možné sestavy a doplnění. A zeptám se i na halu, Tatran Brno Bohunice, to je taková docela specifická hala i pro vás. Jo, dá se říct, že je specifická, že nám se tam úplně ne zcela dobře hraje, ale vždycky to je jenom o hlavách a o tom, jak si to člověk nastaví v hlavě a myslím si, že by pro nás prostě problémy neměla, protože je tam palubovka, není tam ten pomalý povrch, to znamená, že se nemají kluci na co vymlouvat a vždycky je to o tom, jak tomu přistoupí a jak se tomu moc budou chtít podat v tom samotném utkání. Posledních dvou vzájemných utkáních tady, v hale Purkyňova ve Vyškově, jste na Sanu příliš šanci nedali, bylo to 6-1 loni a 5-1 letos, ale loni právě na Tatranu to bylo 3-3, takže i z tohohle pohledu ty remízy, a nebude to asi úplně jednoduché, co se týče té psychické stránky, jak jsi říkal, o hlavách to je. Jo, to máš samozřejmě pravdu. Jak jsem říkal, soupeř prostě hraje za jakéhokoliv stavu pořád tu svoji hru a strašně těžko se tam dostává a momenty, ale kdy soupeři odskočíte o dvě, o tři branky, tak pak samozřejmě už ta vůle a ta disciplína v tom brání není tak velká, ale v momentě, kdy soupeř má prostě pořád utkání na dostřel, víc poslední utkání, teďka jak hráli na Atraps, tak tam prohrávali, ale pořád cítili šanci a pořád byli nepříjemní a v posledních vteřinách mohli ten zápas skorigovat na 4-4, to znamená, že nás určitě nečeká nic jednoduchého, navíc spolu hrají asi už 15 let a hrají to pořád stejně a jsou pro nás pořád nepříjemní a zvlášť, když hrajeme venku, tak jsou pro nás dvojnásobně příjemní. Lídrem týmu Nasanu je určitě David Rampula, který to tam docela vede, nejenom co se týká bodování a Spielmacher v té hře, ale co se týká i jako takového kouče přímo z plochy. Znáš ho? No, je třeba si na něho dát nějaký speciální pozor? Znám ho 15 let, no. On David hraje furt stejně a on asi nás nemá čím překvapit, ale tím, že to hraje pořád stejně a člověk se na ně dokáže tisíckrát připravit, tak stejně on ty branky a ty asistence prostě má a ať se považuje za staršího hráče nebo ne, tak pořád je to prostě hráč, který ty branky umí dávat a v momentě, kdy se do té šance dostane, tak je dokáže proměnit a ať hraje a na tom hřišti působí jakýmkoliv způsobem, pro třeba diváka to není až tak úplně atraktivní hráč, tak pro nás je to vždycky nesmírně složitý hráč k ubránění a pořád má tu svoji výkonnost, kterou prostě prokazuje na tom hřišti a v těch kanadských bodech. Suma sumárum s nimi to, že klíčem k vítězství bude začátek utkání, dostat se a třeba i odskočit na dvoubrankový rozdíl, aby se vám hrálo v klidu, je to tak? Tak samozřejmě by to byl ideální scénář, ale vždycky ten průběh hry, aspoň teda v těch posledních utkáních, nevyznívá vždycky náš prospěch, ale samozřejmě měl by to být cíl pro nás a to utkání samozřejmě rozhodl do prvního poločasu, ale ukáže se na hřišti a já doufám, že se nám to podaří zvládnout a odvezeme si z Brna 3 body. Tak my doufáme taky, ať se daří, ať se to podaří, ať je to za 3 body a my se zeptáme ještě někoho z hráčů. No a ještě než se vrhneme na to, jak vlastně to s Amorem Lazorem na Nasanu dopadne, tak mám vedle sebe Jaromíra Grima a toho tady mám právě proto, protože to je hráč, který v minulém zápase s Nasanem, tady v loňské sezóně, střelil hat-trick a zařídil pro Vyškov tu remízu 3-3, takže dobrý den. Dobrý večer. A vzpomínáš si na ten zápas, respektive na ty tvoje 3 góly a třeba i na ten zápas, jak probíhal a v čem vlastně ten Nasan je obtížný, protože ta remíza, to nebyl úplně
výborný úspěch, byla to prostě remíza. Tak my jsme tam každopádně jeli vyhrát, to byla jedna věc. Jako na ten zápas už si úplně takhle nespomínám, jak probíhal, jenom vím, že jsme, myslím, že to otáčeli jsme to až ke konci, nakonec jsme ještě vedli 3-2 a dostali jsme gól až snad, myslím, poslední půl minutě, jo, že vyrovnali na 3-3, tak jsme byli z toho zklamaní, no. Doma dokážete na San porazit, 5-1, 6-1 v poslední dva vzájemné zápasy a venku to bylo 3-3 a předtím taky remíza ještě. To znamená, v čem je to jinak? Je to o té vašem takovém tom psychickém, řekněme, bloku domácí pole a versus hosté, anebo prostě tam i ta hala je jiná? Tak ono je to tak asi každý zápas, že my doma prostě, nevím, dáme si do toho všechno na 100%, nedokážu to vysvětlit a prostě jdeme ven a jsme poloviční manšaft, jo. S tím Nasanem doma 6-1, tak my víme, že oni tam mají toho Davida Rampulu, ten už je tam snad 5, 6, 7 let, tak nějak jejich nejlepší střelec, většinou se zaměříme na to, aby jsme pohlídali ho a tak nám to nějak vyjde, jo, a u nich, nevím, no, tam taky snažíme se prostě, aby ho jsme pokryli dostatečně a že s tam odvezeme většinou bod, myslím si, že jsme tam ještě neprohráli, ale vždycky ten bod s tam odvezeme, no. Zmínil jsi Rampulu a je třeba na něco si dávat na Nasan jako tým? Nějaká herní situace, kterou prostě vládnou? Já myslím, že oni mají spíš takový týmový výkon, jo? Že vyloženě se snaží hrát na něj. Říkám, on, že tam snad opora, nevím, těch 7 let, snad možná tak nějak. A hrají většinou všechno na něj, jo? Jinak jsou nějak jiný individuality s tam neznám. Jo? Takže myslím, že takový poctivý týmový výkon. A nevím, co bych tomu víc řekl. Myslím, že když se na ně dochystáme dobře a vnutíme jim svoji hru, tak bychom tam měli uspět. Takže pozitivní slova na závěr a vy nezapomeňte sledovat, jak to dopadne na San Brno versus Amor Lazor Vyškov v pátek a 20:00 hala Tatran Brno Bohunice a my se vám zase příští týden ozveme s pozápasovými rozhovory. Amor do toho.